Vážený pane předsedo, vážený pane inženýr Folkmane, dovolte, abych vám představil pana plukovníka letectva a záloze Františka Fajtla, který dnes přijel do Loun na pozvání Rady městského národního výboru občanského fóra Loune, aby slavnostně převzal čestné občanství města Loun a cenu města, vyznamenání, která mu udělila 27. března vedání zasedání poslanců městského národního výboru. Žádám vás, pane předsedo, abyste za účasti členů Rady městského národního výboru, delegace pracovníků národního výboru, zástupců okresního národního výboru občanského fóra tato vyznamenání našemu milému hostu předal. Vážený pane plukovníku, dovolte mi, abych vás dnes jako představitel občanů 26-tisícového města Loun co nejsrdečněji přivítal ve slavnostních prostorách Lounské radnice. Přicházíte k nám do Lounu v době, kdy i zde se uplatňují nové myšlenky demokracie a svobody názorů, v době, kdy obnovený Národní výbor nastupuje cestu k dalšímu rozvoji města. Bohatý životními zkušenostmi, lidskostí, ale důrazem na plnění povinností jste vychovával své spolubojovníky ve Francii, Anglii a po roce 1944 i v Sovětském svazu. Byl jste jedním z prvních, který své letce přivedl na pomoc bojujícímu slovenskému lidu při slovenském národním povstání. Právem jste se stal po osvobození naší vlasti nejen důstojníkem generálního štábu, ale i velitelem prvé letecké divize. S úzkostí pak mnoho lounských občanů sledovalo váš pohnutý osud v 50. letech, když jste ani vy neušel nesmyslné persekuci jenom proto, že jste bojoval na západní frontě. Neušel jste ani vězení, tak jako vaši spolubojovníci, ve kterém jste strávil řadu měsíců. Teprve pozdější léta prokázala vaši úplnou nevinu. Mnoho občanů našeho města, tak jako i jinde v naší vlasti, četlo jedním dechem vaše knihy, v nichž jste pravdivě a poutavě přibližoval naší veřejnosti těžký a náročný život našich letců na západních a východních bojištích druhé světové války. Jaký byl ohlas vaší spisovatelské činnosti, jste nejlépe mohl posoudit sám při častých besedách. Za váš čestný život, zásluhy o Československo i vaši publikační činnost pak plenární zasedání rozhodlo udělit vám nejvyšší městské vyznamenání a to cenu města Loun. Dovolte mi, abych z pověření orgánu městského národního výboru vám předal nejen diplom o čestném občanství města Loun, ale i medaili s portrétem lounského rodáka hrdiny Sovětského svazu kapitána Otakara Jaroše, který stejně jako by bojoval za osvobození naší vlasti a položil pro ní to nejcennější, co člověk může dát, svůj život. Nyní bych vás, pane plukovníku, požádal, kdybyste se nám mohli zapsat do naší pamětní knihy. Thank you.
jste přicházeli za mnou s přáním dobrého zdraví. To bych potřeboval nejvíc, protože myslím, že bych ještě mohl i v mých létech něco lidem říct a něco napsat. Budu se snažit. Prosím ještě jednou srdečný dík a i já vám přeju v rodinách, v životě, v práci i v soukromí totéž, co se přáli. A věřím, že v té nové demokracii, tak jak si představujeme všichni my, nakonec zvítězíme. To je velice důležité a myslím, že nejenom co tady sedíte jako představitelé tohoto města okolí, ale že i vaši příbuzní, známí, rodina a tak dále se o to přežili. Bude nás čekat možná boj, ale to čestný boj a já jsem přesvědčený, že v něm zvítězíme. K tomu vám přeju hodně chutí.